Čau všem, vítám vás u 12. dílu Hoď a podcastu a naším veleváženým hostem je pro tentokrát hrající legenda, bych řekl, hrající asistent českého nároďáku, golman polského Górnik Zabrze, Martin Galia. Čau Martine. Ahoj Štěpáne a dobrý večer všem. Prvně, Martine, velký díky, že jsi přijal pozvání. Musím říct, že my, když jsme to komunikovali s tebou a psal jsem to pak klukům, tak jsme měli z toho radost, jak malí kluci. Prostě byli jsme z toho úplně nadšený. Takže díky ti, že jsi na nás udělal čas. Já také moc děkuju za pozvání. Pověz mi možná úplně tak na úvod, jak se máš, jak možná pro tebe poslední dva, tři týdny byly hektický vzhledem k tomu programu náročného s nároďákem, tak jak prožíváš tohle z toho období? No, musím říct, že teď už jsem v klidu, jo, že ten poslední měsíc už před tím národním, už před tím setkáním toho národního týmu byl hodně hektický, protože nám ze sestavy vypadával, dá se říct, každý den někdo, anebo že jsme nevěděli úplnou tu sestavu toho týmu a jak budeme absolvovat tu kvalifikaci. A jsem tedy velmi rád, že ta první část té kvalifikace už skončila a musím taky přiznat, že ty dva dny po té kvalifikaci jsem byl možná ještě víc vyřízený, než kdyby hrál. Je to takový to, že z tebe jako na tebe dolehne vlastně celá ta tíha toho, že tě poháněl celou dobu možná, že jo, adrenalin a pak najednou to tělo si uvědomí, že už je mimo tu tenzi a prostě vypne? No, je to přesně tak. Asi to tak bude, ale asi to bude i tím, že já jsem si nedokázal ani představit, co to všechno obnáší vlastně být v takové roli, v které jsem byl, protože byl jsem i v pozici jak hráče, tak i jako pomocná ruka trenérovi, plus musel jsem organizačně taky, jsem dostal něco na udělání a hodně času mě to bralo a doopravdy jsem rád, že teďka jsem se vrátil zase už k té povinnosti, že jsem už jenom hráč a soustředil se na to, abych s Górnikem získával body v lize, ale víceméně za pár týdnů nás čeká ještě možná větší kolotoč, kdy máme Ukrajinu, nebo hrajeme na Ukrajině, hrajeme na Fajerských ostrovech a potom Ukrajinu doma a myslím si, že to bude ještě těžší, tak jak pro psychické stránce, tak po logistické stránce, aby jsme to zvládli a hlavně víme, o co máme hrát, že hrajeme o ten postup a když jsme to tak dobře rozehráli, tak teď si nesmíme připustit vůbec to, že bychom mohli selhat a nepostoupit na tu Evropu. Souhlas. K tomu se určitě dostanem. Možná bych se na chvilku zastavil u té role, co bylo vlastně nejtěžší pro tebe? Jo? Ty říkáš, že najednou vlastně možná v hlavě člověk musí přepnout, že i jako kouč do nějaký míry, plus ještě v hlavě nějaký starosti s organizováním, což že jo, taky prostě odvádí pozornost. Co bylo pro tebe to nejtěžší? Tak to vemu tak, že když jsem byl jenom hráč, tak jsem se staral o to, abych jenom hrál, abych se připravil na ten zápas z pozice hráče. To znamená ze své strany analýza videa, analýza soupeře a hodit se do takové pohody, abych mohl předvést to nejlepší výkon. Jo, to za svoji kariéru už dneska mám prostě takový režim, který já dokážu absolvovat a doopravdy se na 100% připravit. Ale k tomu by přibyla další část, že už jsem se musel postarat taky o další brankáře, kdy vlastně ta videoanalýza, kterou jsme museli konzultovat a samozřejmě taky v té sestavě, co jsme byli, tak i s těmi hráči mluvit. A to možná byl ten největší můj úkol, abych já věděl, v jakém týmu, jak je ten tým, v jakém je rozpoložení a neříkám, že přesvědčovat ty hráče, ale prostě ukázat jim ty mantinely, jak se chceme prezentovat a aby všichni doopravdy se soustředili jenom na tu házenou. Jo, ne věci kolem, jakože byli jsme co dva dní testování, nemohli jsme chodit ven, jo, měli jsme nový hotel, nebyli jsme na ten hotel zvyklí všichni hráči, teďka nově úplný kolektiv, nový trenér, nikdo nevěděl, do čeho jde, já jsem třeba Rastu Trtíka znal, takže já jsem už věděl, do čeho jdu jako z pozice toho hráče. Ale
prostě ta komunikace se všema, jo, ale už ne z té pozice jako, řeknu, kamarádské, ale bral jsem to i jako trenér, ale i jako kamarád, že jsme spolu se bavili a jsem velmi šťastný a musím říct, že jak jsme se prezentovali a mám ty odezvy tak, jak od známých anebo i neznámých lidí, takže všichni z toho byli nadšení. A to je přesně to, co my jsme chtěli. My jsme chtěli, i kdyby se to náhodou nepodařilo bodově, tak hlavně, aby každý viděl, že se chceme prezentovat a že prostě na tom hřišti necháme všechno. A že se to podařilo i bodově, tak za to jsme ještě víc rádi. Souhlas, já to můžu jenom potvrdit. My jsme si o tom konec konců i chvilku psali a hodnotili jsme to tady s Davidem, že my jsme z toho byli úplně super nadšený. A speciálně vlastně, jak jsi říkal, odpadlo hodně hráčů a bylo tam spousta, řekněme, nováčků nebo ne tolik zkušených hráčů. A přesně ta prezentace, to bylo podle mě něco, co chce vidět ten fanoušek, že ten opravdu, že tam ty kluci jsou doslova s tím lvíčkem na prsou a že se tam jdou jako porvat o cokoliv. Jo, v tom máš pravdu. Jako ten tým je prostě zdravý. Jo, někteří ti kluci byli noví, ale někteří ti kluci už mají něco za sebou. Jo? Buď dostali nějakou, řekněme, příležitost v nějakém přípravném zápase, nebo v kvalifikačním utkání. Někteří hráli i na mistrovství Evropy, ale teďka prostě ten tým byl úplně nový. Jo? Úplně nový tím, že ty lídři byli noví. A ta role taky není úplně jednoduchá, že ti kluci, my jsme je vybrali, vlastně ty dva, které jsme měli vybrat, jako je Tomáš Mrkva a Tomáš Babák, a ti se to zhostili fantasticky, tak jak na hřišti, tak hlavně v té kabině. Musím říct, že speciálně na Tomášovi Mrkvovi, to bylo znát i na tom, bylo to znát jako mnohem víc, i při těch tajmech tak nějak na mě působil a tak nějak mnohem víc. Fakt jako lídr a ještě on má, jeho se člověk bojí, bych skoro až jako řekl, že z něj jde fakt respekt. Prostě. Já jsem věděl, že to zvládne. Jo? Já jsem věděl přesně, jak to zvládne. My už spolu vyrůstáme nějaký pátek, takže já jsem věděl, že on vyloženě na tu roli čekal. On vyloženě čekal, až já prostě tu roli opustím a on ji převezme. A myslím si, že se naučil spoustu věcí, které jsou velmi důležité pro ten tým a dokáže taky s těmi klukmi komunikovat a hlavně i tím svým výkonem, jo, dokázal ten tým v té rozhodující chvíli strhnout. Jo, přesně souhlas. No. Myslím si, že to je extrémně důležitý, aby ten lídr to ještě podpořil prostě minimálně standardním výkonem, aby se mohli jako obrátit na to ty mladí, aby tam měli tu jistotu a vlastně nebáli se. Mluvíme tady hodně, skloněme nový nebo netolik zkušený, tak pojďme se možná na chvilku toho zastavit. Bavíme se jasně o týmu, takže celek byl jako fantastický, ale možná pár men by mě jako zajímalo, kdo tebe třeba překvapil nebo velmi potěšil svýma výkonama, může to být určitě jako víc jednotlivců. Na čem by jsme v budoucnu mohli stavět? Tak když si ten tým máme vlastně dohromady, který teďka hrál tu kvalifikaci, tak je tam strašně hodně mladých kluků. Jo, když si vezmeme křídel, ty máme zkušené. To jsou borci, kteří hrají v zahraničí už nějaký pátek a mají něco odehráno i za ten národní tým. Jo, ale když si vezmeme vlastně levou spojku, tak Matěj Klíma fantastické tři zápasy. Podle mě odehrál je možná nad očekávání, které jsme měli. Jo, do toho se vlastně přidal Pacl, který prokazuje tu kvalitu, kterou má v lize, jo, a který prostě se nebojí hrát i proti větším klukům. Ten moment vlastně proti těm Rusům, jak dokázal v obraně skolit 130-kilového Rusáka, který spadl a divil se, že takový klučina s 85 kilama prostě ho dokázal hodit na zem.
A to je přesně on. On se nebojí a to je to, co jsme taky od něho vyloženě čekali. Jo, střední spojku, tam máme taky zkušené borci, vlastně, kteří už mají něco za sebou, jako je Babák a Beči. Jo, potom vlastně levá spojka, vynikající přes ruku hrál Solo, který to prokazuje i v té lize české a jde vidět, že i na té mezinárodní scéně prostě dokáže v tom útoku, i když je to těžká pozice pro něho přes ruku, tak zahrát na velmi vysoké úrovni. A to, co předváděl v obraně, tak pro mě to bylo až někdy neuvěřitelné. Už jsem dlouho neviděl s takovou energií člověka, prostě on bránil možná za dva, možná někdy i za tři, jo, že ta energie prostě byla až neuvěřitelná a dokázal takhle hrát tři zápasy během pěti dnů. Jo, to se nepovede jen tak komu. A potom vlastně nám zbývá Stáňa Kašpárek, který vlastně hrál se zraněním, se sebezapřením, kdy prostě nám trenérům oznámil, že on chce hrát. Jo, my jsme s ním ani nějak vyloženě nepočítali, že až tak zasáhne do té hry. Možná, že to nebylo úplně ideální z jeho strany, ale díky tomu, že dokázal nám pomoct aspoň v nějaké té části těch zápasů, tak za to jsme mu hodně vděční. A kdo mě teda velice, velice překvapil, tak to byl Ujít na pivotě, Užek, který podle mě zahrál fantasticky. Nám před tou kvalifikací vlastně vypadly všechny pivoti a on vlastně byl jeden z náhradníků. My jsme si dělali ještě před tou nominací takovou srandu trošku s trenérem, že my vlastně ani nevíme, koho budeme stavět na ty zápasy, že si to budeme tahat z klobouku. A nakonec jsme byli rádi za Užeka a na poslední zápas vlastně s Ruskem nám přijel Leoš Petrovský, který taky hrál ze sebe zapřením, taky kdy vlastně řekl, že aspoň na ten jeden zápas nám pomůže. My jsme byli spolu domluveni, kdy já jsem mu volal po zápase v Moskvě. V Moskvě jsem mu vlastně volal, jestli by byl ochoten aspoň na ten zápas přijet, a říkal, že teda i když je zraněný, že teda přijede a pomůže nám. No a pro mě je největší překvapení, od kterého jsem nečekal až tolik. Věděl jsem, že je to kvalitní hráč. Jo, je náš kiklop v Karvine, jo, který prostě v obraně prostě neuvěřitelné. Neuvěřitelné, co dokázal jako nováček. Neměl žádnou minutu odehranou za národní tým. A jak se zapojil i do toho týmu vyloženě, tak pro mě to bylo největší překvapení. A myslím si, že nejenom pro mě, ale nebo i pro celý realizační tým, ale i pro tu veřejnost. Jo, protože vím, že někteří byli takové ohlasy, že proč tam je, nebo proč jsme ho pozvali. Jako řekněme si tak, jak to bylo. Jako těch možností nebylo moc. My jsme šli do nějakého rizika, ale my jsme si chtěli prostě tu dvojičku z Karvine na tom středním bloku prostě zachovat, protože ti kluci jsou sehraní. A byla to taková logická volba. Jo, tam potom byla už jediná logická volba vlastně Ptačníka z Nového Veselí, a který vlastně s náma taky absolvoval to soustředění, ale neodehrál žádný zápas, ale on nám zase pomohl jinak. Jo. Je to takový veselý klučina, který v kabině dokáže udělat srandu, a prostě i takový hráči do toho týmu patří. Já jsem teda popravdě, když zareaguju na toho Vaška France, já jsem z toho překvapený nebyl tím, že vlastně každý týden sleduju teďka Extraligu, tak mám dost nakoukáno. A když je vidím právě ten středový blok, tyjo, teď nevím, jestli jsi mi neseknul. Jo, slyšíme se? Slyšíš mě, Martine? Slyšíme se? Haló? Jo, slyším tě. Já tě slyším. Já tebe taky. OK. Trošku se kousá video, tak uvidíme. Snad se rozjede Wi-Fina. No, co já jsem říkal je, že když je vidím spolu na těch zápasech Karviny, tak to funguje
jako obrovsky. Ale co já jsem chtěl říct, nejenom ta sehranost, ale oni tu energii, podle mě to, co jsi zmiňoval u Sola, tak oni mají obrovskou, já to chválím skoro každý týden, ta Karviná aktuálně má tu obrovskou energii v sobě. A to si myslím, že se přeneslo nějakým způsobem, i, nebo možná to je můj dojem, jo, ale i do té hry teďka během těch třech zápasů, tím, že tam byl Vojta Pacl, Solo, Vašek Franc i vlastně Honza Užek. Co myslíš? Máme nějaké problémy se spojením. Už se slyšíme? Nám to nějak jo. Vypadává? Haló? Já tě slyším. Ty mě? Já taky. Dobrý, a co jsi slyšel ode mě naposledy? Jo, ta energie z té Karviné. Jo. No, tak jenom, že to mně přišlo, že tam bylo vidět. Jo, bylo to tak, že ta energie, kterou si oni přinášejí ti kluci z klubu, tak ji musí právě prodat pravdy všem těm klukům a nejenom z Karviné podařilo. Že ta pohoda z těch klubů vyloženě těm trošku nám to padá, tak se omlouváme se divákům, teďka tady máme nějaký trouble. Ty, jak vidíš, Martine, svůj signál? Nebo sílu Wi-Fi? Tak, možná Martin, jestli mě slyšíš, tak tě poprosím, zkus se připojit znovu, snad se nám to rozchodí. Vydržte a omlouváme se všem, že tady máme technický problém a doufám, že ho brzo napravíme. Asi to bude jenom nějakým výpadkem Wi-Fi, předpokládám. U nás tady to běží v klídku. Tak, Martin se znova zkusí připojit, tak uvidíme. Mimo to, já věřím, že to rozjedeme, tak vás poprosím, tak jak tady pode mnou běželo, tak pište otázky na Galoše, jakýkoliv vás zajímají, já se během našeho rozhovoru na to určitě zeptám, co by vás zajímalo. Tak, ať už skrze YouTube, nebo skrze Instagram, nebo i na našem Facebooku. David je v režii, takže mi to sem pak vyhodí, tak jak jste zvyklí. Takže to probereme. Tak, Martin se nám vrací. Ano, jsme že v lepším rozpoložení. Tak, slyším tě, mám tě trošku zrnitýho, ale doufám, že se nám to rozchodí. Tak, zkus něco jenom říct, že si to otestneme, že tě mám akorát a že ty mě slyšíš. Jo, já tě slyším velmi dobře. Jo, máme tam nějaké zpoždění asi, ale s tím nějak zvládneme pracovat, doufám. Tak, já jsem chtěl navázat na to, jak jsme se bavili o tom, a co jsi říkal, přenést si to z té klubové scény. A pomalu vlastně přejít na téma, myslíš si, že to byl tak nějak jako důkaz o tom, že tady v extralize máme velmi kvalitní kluky. Vnímáš, že nějakou rostoucí tendenci extraligy, nebo že přibývají talenty, nebo jak se na tohle to díváš? Tak
Myslím si, že těch talentů a té budoucí generace nám v lize běhá velmi hodně. Že vidím třeba, jak je mladý Pacel z Dukly, nevím, 19 let a dneska dokáže být tým lídrem v Dukle Praha a jeden možná z nejlepších hráčů ligy. Jo, potom vím, že v Zubři je pár mladých kluků, kteří teďka přišli z dorostu a už se zapojili do prvního týmu a vlastně osa nebo osobností. Jo, v Karvině vlastně vidím taky, vlastně Paclík přestoupil z Dukly a vyloženě mu to prospělo, jo, že za Karvinou si myslím, že podá lepší výkony, než hrál. A potom v každém tom týmu, jo, i v Lovosicích, co já vím, běhá pár mladých kluků, kteří jsou šikovní. Jo, v Plzni nám roste pár dobrých hráčů a jde vidět, že ta liga... Převzali mladí trenéři a jde tam vidět ten rukopis. Souhlas. Takže určitě máme radost, že extraliga nám se nám vlastně zvyšuje ta kvalita. Jak vnímáš třeba, nevím, jak moc sleduješ, i když teďka věřím, že jsi sledoval víc extraligu, třeba v porovnání s polskou superligou. Tam jasně jeden tým je hodně odskočený, ale jak tohle vnímáš? Můžeš opakovat, prosím, otázku, protože mi to nějak vypadlo teďka. Jo, jasný. Já jsem povídal o tom, že se shodneme na tom, že kvalita extraligy nám roste v posledních letech, že nám to určitě dělá radost. A zajímalo by mě nějaký možná teďka bezprostřední porovnání na současnou polskou ligu, kde působíš, jak by si to porovnal. Jasně, jeden tým je tam hodně odskočený, ale ten zbytek. No, polská liga má obrovskou výhodu. Je to plně profesionální, jo, že vlastně je tam 14 manšaftů a z těch 14 manšaftů v každém týmu jsou všichni profesionálové. Takže to mají jako svoje zaměstnání. Ligou není úplně jednoduché. Jo. Myslím si, že spoustu hráčů z Česka by mohli hrát. Polsku panuje, je více profesionální. Jo, takhle bych to asi zhodnotil. Ale když třeba vím, že přátelské zápasy přípravu hrála hodně Karvina s polskými týmy a dokázali hrát vyloženě a i vyrovnané výsledky třeba s Plockem, jo, který dneska je vlastně evropským týmem. Jo, takže něco jiného samozřejmě je dlouhodobá část, něco jiného jsou přátelské zápasy, ale to už něco ukáže, že prostě ten směr je správný, který třeba ta Karvina nastavila a že tam rostou vynikající hráči. Já si třeba myslím rozhodně, že v té polské lize nepůsobí víc těch českých hráčů. Jo, že ten polský scouting prostě se nesoustředí na Tak, Martina jsme ztratili. Já ho poprosím, aby si zkusil vypnout kameru a pojedeme bez kamery. Zkusím, Martine, tě poprosím vypnout kameru, aby nám to nekradlo data a snad se to rozjede.
Ať vypne ona. Tak. Tak ještě jednou se omlouváme, doufám, že to rozchodíme. Asi je tam nějaký slabší signál. Tak věřme, že zkusíme si vypnout kameru a doufám, že zvuk nám pojede aspoň okolí. Tak, Martine, slyšíme se? Kameru jsem teda vypnul, jestli se slyšíme. Slyšíme, kameru jsem vypnul. Tak, já si myslím, že nám to mrzí nás to, ale myslím si, že nám to pomůže nějak, myslím si, že tam trošku zlobí signál, a tak myslím si, že nám to pomůže v tom si povídat plynule. Že měli jsme tam i nějaký zpoždění předtím, nějaký 5 vteřinový. Tak snad teďka OK. Slyšíš mě dobře? Já tě slyším velmi dobře. OK. Jo, já jsem se chtěl zeptat, vlastně ty jsi říkal, že ten polský scouting není na to tolik zaměřený. Čím myslíš, že to je? Že nemá tak, že ta česká liga není vnímaná v Polsku tak a že si vytáhne jenom opravdu ty hráče už třeba z nároďáku, nebo čím myslíš, že to je? To je velmi dobrá otázka, na kterou se zamyslet. No, tak buď je tam nikdo nenabízí, jo, to je jedna z možností, anebo prostě Poláci českou házenou nesledují. Prostě v týmu kluci mají přehled, jo, o našich reprezentantech, kde hrají nebo za co hrají a tak dále, ale myslím si, že ten problém asi bude spíš v tom vedení v těch klubech, jo? Že oni podepisují kluky z Ruska, z Ukrajiny, z Běloruska, jo? A potom těch samozřejmě do těch kvalitních manšaftů už chodí hotoví hráči. Jasný. Zajímavý. No, je to určitě jedna z možností. Když by si třeba jako měl dát radu, protože jedna z častých cest je třeba do nižší Bundesligy. A já vím, že možná to nejde takhle generalizovat, jo. Ale co by si jako řekl, jestli, když říká, že je škoda, že tolik hráčů nepůsobí v nejvyšší polský. Myslíš, že to je třeba lepší, než jít do nějaký druhý nebo třetí Bundesligy? Tak když to vezmu z tady téhle pozice, tak si myslím, že jestli půjde do druhé ligy, německé, anebo do Polska, tak ten říkám, že to je jedno, ale je to zhruba na nějaké té stejné úrovni, pokud nebude v nějaké té top trojce třeba v těch polských týmech. Jasně. Jo, ale myslím si, že kluk nebo hráči z české ligy vyloženě by měli vždycky projít nějaký ten mezikrok udělat, protože málo který hráč z české ligy je připravený na to hrát Bundesligu. Jo, když si vezmeme historicky kluci, kteří někam nebo hráli v nějakých manšaftech v Bundeslize a nebo v nějakých lepších evropských týmech, tak většinou procházeli přes něco. Jo, buď přes druhou ligu, anebo přes jiné zahraničí a potom se dostali do té kvalitnější, že se museli se trošku vyhrát, aklimatizovat a to si myslím, že je nejlepší cesta pro ty mladší kluky. Jo, radši jít do týmu, který nebude na špici, ale půjdu do nějakého takového, neřeknu průměrného, ale normálního týmu, tam se vyhraju a potom můžu jít do nějakého špičkového, protože já si furt myslím, že ještě teďka česká liga nebo první česká liga, extra liga nedokáže připravit toho hráče, aby byl důstojnou součástí bundesligového týmu. Možná, že se povede jeden, dva za 10 let, jo, ale to, ale historicky to vždycky tak bylo. A když se o tom budeme bavit, tak většina těch kluků prostě prošlo přes něco. Když si vemu třeba Filibicha přes Švýcarsko, šel potom do Lemga, z Lemga do Kielu, jo, takový dva mezikroky. Já jsem taky šel přes Švédsko, potom jsem hrál Bundesligu, jo, a takových příkladů je podle mě dost. I Daniel Kubeš vlastně hrál ve Švédsku, potom přestoupil do Libeke, do Německa a potom do Norhornu, z Norhornu do Lemga, potom z Lemga do Kielu. Pavel Horák hrál druhou Bundesligu, dneska hraje v Kielu.
Jo? A Tomáš Vrka taky vlastně přišel do Německa, potom hrál druhou ligu, šel do první ligy, jo? Takže příkladuje hodně. Tomáš Babák, Švýcarsko, potom Bundesliga. Myslím si, že to je nejideálnější cesta pro českého házenkáře. Souhlasím, a vlastně si vyjmenoval naše, včetně sebe, že vele úspěšný reprezentanty, takže evidentně tohle to může být cesta. Vlastně na podobnou se vydává Matěj Klíma, který jde do druhé Bundesligy, pokud se nepletu, od příští sezóny, což je určitě i příslib pro národní tým, protože bude sbírat zkušenosti samozřejmě v lepší lize. To a jsem zvědavý. K Matějovi, no. Jestli to, tak ten vlastně mohl buď do Německa, nebo ke mně do Zavře. No, rozhodl se německou cestou. Já jsem mu říkal, že to je určitě dobrý krok a že mu přeju všechno nejlepší. Tak to je určitě to je zajímavý koment, to jsem nevěděl. Jsem zvědavý, kdo z těch, který jsme zmiňovali vlastně, bude další. Nebo tak nějak jsem zvědavý, protože si myslím, že speciálně ty karvinský kluci, to znamená Dominik Solák, Vojta Pacl, jsem zvědavý, kdy budou řešit nějaké nabídky a kdy se jich dočkáme někde venku. Stejně tak jako možná Jonáš Pacl, jak jsme ho zmiňovali. No, uvidíme. Určitě kolem nich už někdo krouží. Jsou to ty sportovní křižovatky. No. Jako tam v tom se nesmí udělat chyba, protože když se udělá chyba a může být třeba i fatální, jo, tak může to zabrzdit jeho kariéru. Je nějaká univerzální rada, že ty si toho prošel už spoustu, a teďka tady rychle počítám 7 zahraničních angažmá, a pokud se nepletu, tak je nějaká univerzální rada, něco, nějakou zkušenost, kterou by si předal, ať už co se osvědčilo třeba tobě při rozhodováních, nebo naopak, co se ukázalo, že třeba nebyl tak dobrý krok? Tak já jsem se vždycky soustředil na ten první dojem, který jsem měl, když jsem s někým jednal, anebo i když později potom třeba s manažerem. Ale hlavně, co pro mě bylo podstatné, tak i osobní kontakt s těmi lidmi, kteří tam působí. To znamená, že nepodpisovat smlouvu jenom proto, že vás někdo chce, ale trošku si obšlápnout to prostředí, které tam je. Jo, většinou ty kluby to dělají tak, které už dneska ví, že hodně hráčů na tohle dají, že prostě vás pozvou třeba na víkend na nějaký zápas, abyste se přijeli podívat, seznaví vás s těmi nejdůležitějšími lidmi. Jo. Jasně. A trošku to sledovat. Jo. A samozřejmě nikdy nedat na to, jo, že je všechno skvělé. Nikdy není všechno skvělé. Každý si dokáže něco přibarvit. Jo, a hlavně vědět, proč tam jde. Jo, proč tam jde a co chce a jakou v tom týmu bude mít roli. Jo, pokud jdu do týmu a budu vědět, že ten tým bude stát na mě, anebo chcou, aby stál na mě, tak musí to napřed ukázat. A nebo si tam jdu prostě jenom sednout a že tam jsem. Rozumím. No a vlastně souhlasím. Já když jsem o tom přemýšlel, já jsem tady před týdnem si povídal s holkama, co vlastně z národního týmu, co přestupují, tak to vlastně skoro každá ta moje otázka směřovala k tomu, co hrálo největší roli vlastně v tom rozhodování a jaká je ta role. Myslím si, že vlastně neměli by převládnout, speciálně když člověk odchází tady ještě v Čechách, nějaký finanční podmínky. Myslím si, že by to sportovní hledisko mělo být to hlavní. No, já v tomhle můžu jenom souhlasit. Jo, samozřejmě jedná se taky o finance. Jo, ale jasně, jasně. Je něco jiného, pokud odchází, že ti 23 let, a něco jiného, když odcházíš třeba ve 30 nebo po 30. Jo, ale pokud máš 23, máš ještě dost času si ty peníze vydělat. Ale po té 30 už přece jenom jde víc asi o ty finance. Jo, jasně, já jsem teďka to myslel tak
z pohledu těch mladých hráčů, tady si myslím, že to je jednoznačný, že to je ekonomický hledisko. Už jsou tam pravděpodobně i rodiny a tak, takže to dává absolutně smysl. OK, možná dvě témata, možná pojďme skočit na tohle, než se dostaneme k těm tvým přestupům a k nějaký klubový historii. Já jsem začal tak trošku odzadu, normálně se ptám vždycky na nějaký začátky kariéry a takhle. Ale ještě zůstanu u toho, co se dělo relativně nedávno, a to byl vlastně ten možná zlomový víkend v nějakých směrech pro českou házenou. A nejenom, že se hrály ty tři důležitý kvalifikační utkání, ale vlastně volil se nový prezident a vítězem se stal Ondra Zdráhala, vlastně bývalý to tvůj spoluhráč a kapitán národního týmu. Tak mě možná zajímá, jak ty jsi to zpovzdálí sledoval a co by si možná popřál Ondrovi a celé nové exekutivě do jejího fungování. Tak já nebudu zastírat, že pro mě to bylo velké překvapení. Mm-hmm. Pro mě to bylo velké překvapení, že Ondra vyhrál, ale určitě byl nejlepší, protože dokázal oslovit největší skupinu těch klubů a těch lidí. Jo, a když si vlastně vezmeme to, že on měl nejkratší dobu, jo, řešil všechno přes telefon, jo, anebo přes Zoom, nebo přes cokoliv. A dokázal ty lidi, říkám, přesvědčit, ale prostě motivovat k tomu, aby mu dali ten hlas, jo, tak vyloženě musel mít takové argumenty, které prostě ty lidi vzali a ty hlasy mu dali. Já mu gratuluju. Já jsem s Ondrou hned po té volbě mluvil, gratuloval jsem mu. On byl hodně vyčerpaný z toho všeho, co se kolem toho dělo. A co mu můžu popřát? Přeju mu to, aby ty jeho věci, které on do toho vložil a ty lidi, že za ním jdou, tak aby udělal ty správné rozhodnutí, protože teď se na něho budou všichni dívat, teď bude doopravdy pod lupou a on, nemůžeme si dovolit už teďka udělat nějakou chybu. Jo, to házenkářské prostředí, si myslím, že se to teďka trošku uklidní, ale vyloženě budou takový vlčáci, kteří budou čekat na nějakou chybu a já mu přeju, aby ji nikdy neudělal a aby ta házená jenom zkvétala. Obklopil se samozřejmě dobrými lidmi a vždycky dělal dobré rozhodnutí. Jo, vnímáš to do nějaký míry, přesně jak ty si řekl, že si nemůžeme dovolit chyby, vnímáš to do nějaký míry jako, nevím si to slovo restart, ale tak nějak z toho hnutí to možná bylo cítit jako nějaký nový začátek nebo něco takového? Dá se to tak říct vůbec? Já bych řekl, že je to start. Start něčeho nového. Jo, máme mladého klučinu, který má strašně hodně energie, který obětoval svoji kariéru, kterou v zahraničí ještě mohl dohrát rok a půl, řekněme si i za dobré finanční ohodnocení, tak ji obětoval pro házenou. A z toho si musíme vážit. Protože tady nemůžeme hledat nic kolem toho, že Ondra by to chtěl dělat pro peníze, anebo proto, že má nějaké nekalé úmysly. Ale on prostě do toho jde s tím, že té házené chce pomoct a hlavně tomu věří, že jí pomůže a jde vidět i to, že mu věřili ty lidi. A to je strašně důležité. Jo? My víme, jaká situace tu byla před pár měsíci, že prostě jsme byli nějak rozdělení, anebo už možná se to táhne i díl, jo, že prostě nám už dvakrát nebo třikrát nám prezident položil mandát. Jo. A říkám, podle mě je to start a myslím si, že začínáme, neříkám, že od nuly, ale nejsme moc vysoko a může to být jenom lepší. Souhlas, no, já si přeju to stejný, přejme si, jak říkáš, aby házená
vyházenářské téma a taktéž i za nás tady přeju Ondrovi, aby se mu dařilo a vlastně všem okolo a konec konců nám. OK. Chtěl bych se vrátit vlastně tak nějak na po ose tvojí kariéry a nechci úplně se bavit o tvých brzkých začátcích a vlastně o nějaké tvé kariéry jako mládežnický, ale v nějakém rozhovoru, který jsem si dneska pouštěl, tak jsem se dozvěděl, že jsi začínal a že jsi začínal jako levý křídlo, takže jsi originálně nebyl v bráně, je to tak? Je to tak, přesně tak to je. Je to tak a mám tady poznámku, že vždycky to komentuješ, že ruka vynikající, čtení hry vynikající, ale že jsi neuměl běhat, čověče. No, ale to je pravda. To je vyloženě pravda, že člověk nemůže mít všechno. Jo, to prostě tak, to prostě je. A já to tvrdím. Hlava vynikající, ruka vynikající, ale ty nohy prostě nefungovaly. Ale no, dopředu, ale pozor, dopředu ano, ale zpátky. Já jsem si říkal, kde je ten jako problém, jo? Jestli jako se ti nechtělo ani do trháku, ale jakože zpátky se ti nechtělo vracet. Jo? No, já jsem nebyl jsem obraný typ. Tak bych to řekl. Jo, no na mě, hele, v tom stejném rozhovoru tuším, a to je, myslím, že 3 roky starý byl z nějakého mistrovství, tak si říkal, že ta otázka od někoho z fanoušku byla, kdyby si nebyl v bráně, co by si hrál? A ty si říkal, tuším, že by to byla střední spojka, ale taková jako na pohodu. Něco takového si říkal. Je to tak, já tomu říkám na Jacksona Richardsona. Jo? Že prostě on si v té obraně mohl dělat, co chtěl, kradl míče, ale on měl jiné předpoklady, než mám já, a v útoku byl vynikající. No, ale dneska bych to asi řešil jinak. Dneska ta střední spojka může jít rychle střídat, takže já bych chodil doopravdy jenom do toho útoku. No na to jsem se chtěl zeptat, jestli s tím běháním nejsi nebo nebyl jsi takový kámoš, tak ty nový pravidla, které už tady několik máme let, to střídání, že jo, v oslabení, aby tam mohl jít čistý hráč. Tak bylo to něco, co tě, jak to říct, s čím jsi se v pohodě zžil, nebo nejsi z toho úplně happy? Tak nebyl to můj šálek kávy, nebo není to můj šálek kávy, takhle bych asi spíš řekl, ale musel jsem se samozřejmě přizpůsobit. Jasný. OK, ty seš odchovanec Karviny, zažil jsi tam neuvěřitelný úspěchy a já bych se o téhle době chvilinku chtěl vlastně pobavit. Neuvěřitelný, bych řekl, ty 3 tituly po sobě, ten hat-trick kolem roku 2000, kdy tam byly fakt jako neuvěřitelný jména. Já si dokonce pamatuju, když já jsem byl v nějakých žákách, tak jsme se na vás chodili koukat na playoff, nebo v žákách, já nevím, on to jedno, na All Risk. Jak vzpomínáš na tuhle tu dobu? Byl to můj začátek takové té vrcholové kariéry. Jo, mě to strašně hodně dalo a hlavně my jsme se tady setkali neuvěřitelná parta. My jsme vlastně, to byla parta odchovanců různé kategorie, které se dali dohromady, jo, a doplněná o vynikající zahraniční hráči. Jo, a ještě k tomu vlastně to, že s vynikajícím managementem, který dokázal to všechno udržet, jo, po dobu vlastně těch 3 let, a angažovat podle mě jednoho z nejlepších trenérů mé kariéry, Ivana Hargaše, který přišel z věcí, která myslím si, že v té době nebyla úplně v Evropě známa, a to je obranou 2-4, jo, kterou jsme vlastně praktikovali i v Lize mistrů. A vlastně byli jsme takový, jako hlavně na domácí půdě, takový strašák pro ty evropské týmy, protože my jsme dokázali doopravdy porážet velmi dobré týmy, jak z Bundesligy, tak ze Španělska, Slovinska. Jo, a doopravdy to i pro ty vyspělé týmy, které proti nám hrály, nebylo úplně jednoduché. Jo, ale ten duch týmu si myslím, že je něco podobného to, co teďka chce i Karvina stavět, že prostě budovat to na odchovancích, a nebo doplněné o české hráče, jo, které by si mohla stáhnout od jinut. Ale to gro, aby bylo odchovanců a doplněno dobrými zahraničními týmy. Ale samozřejmě nejde to tak rychle.
Nechci to už teďka přirovnávat k tomu, že už to teďka je takhle vypadá, ale mají k tomu našlápnuto, aby to třeba jednou do budoucna mohlo takhle fungovat, jak to fungovalo v té době po miléniu, po 2000. A byla to krásná doba. Já jsem v té době vlastně se díky tomu proboval poprvé do národního týmu. Jo, mě to možná i zachránilo kariéru, tady toto, že přišel ten trenér, který přišel, jako byl Ivan Hargáš, protože než on přišel vlastně, tak já už jsem v Karvině neměl působit. Jo, já už jsem byl jednou nohou v Dukli, na Dukle Praha, protože jsem se v té době vlastně nepohodl s trenérem v Karvině, a který mě prostě požádal, ať jdu rozvázat svoji pracovní smlouvu s klubem a můžu odejít kam chci. Ale díky tomu, že přišel Ivan Hargáš a nechal si mě, tak díky tomu možná mě to nastartovalo tu kariéru. No, tak to určitě patří díky. A ty jsi říkal, já jsem se chtěl zastavit u jedné věci, že vlastně já na to vzpomínám, mě tehdy ta vaše generace, mně to přišlo jako, já si nepamatuju určitě ty statistiky a jak jste proplouvali tou sezonou, ale mně to přišel takovej ten tým, že i v té lize z něj měli všichni strach. Prostě úplně jako takovej ta obrovská síla a obrovská ta mentalita, že z toho bylo takový jako až stroj jste jako působili, nebo takhle, když já nad tím vzpomínám, tak úplně tak strojově až, jako a přesně pamatuju si na tu 2-4 a pamatuju si na Sašu Radčenka, co prostě předváděl, byl úplně jako nesmysl. Jo, to je přesně ono, tam byla velmi dobré nákupy, jo, že to se prostě povedlo, na co se šáhlo, tak se povedlo a dokázal, a hlavně si myslím, že to gro těch odchovanců, jo, že my ti kluci jsme vyrůstali víceméně spolu, jo, tak prostě ta síla byla i taková, i těch fanoušků tady v Karvině nebo v tom kraji, kteří nás pozbuzovali, jo, a hnali nás, protože už ani nevím po kolikati letech my jsme ten první titul získali, jo. To bylo strašně dlouhou dobu, jo, a ten titul tady prostě scházel, vždycky tomu scházel nějaký krůčet, aby Karvina opět měla titul a dokonce se dokázala hrát i Liga mistrů, což v dnešní době je až nepředstavitelné. Jo, jak po finanční stránce, tak i o tom, že jsme tam fakt nebyli žádné otloutkánky, že jsme dokázali porážet velmi dobré kvalitní týmy. Já si to i pamatuju některé ty zápasy a tuším, že vlastně během této pandemické doby Karviná zveřejňovala vlastně některé zpátky v čase, některé ty zápasy a koukal jsem právě na to. Teď tyjo, s kým to bylo? S nějakýma Chorvatama, že byli celkem vykulený, že jste je porazili doma. Tuším, že něco takovýhleho. No, neuvěřitelný výsledek. Ale to už bylo potom. To už byl nějaký rok potom. Tam myslím, že jeden z těch nejlepších zápasů, který jsme my hráli, tak bylo Laško-Celje. Jo, Laško-Celje, které jsme dokázali doma, myslím, porazit o gol, nebo jinak tak potom, a Ademar Leon jsme doma porazili. Bundesligový Grossvalstadt, to bylo v City Cupu, jako v poháru, ale v té době oni hráli špičku Bundesligy. Jo, a to jsme byli opravdu český tým, jako jo, s těmi možnostmi, které jsme my měli, a dokázali jsme se měřit tady tomu. Kdo vlastně? Ještě si myslím, že úplně to bylo úplně krásné, že v té Karvině se na ty úspěchy nezapomíná. Jo, že dokázali i pro ty fanoušky dneska udělat to, i když je ta doba jaká je, že prostě připomenout si ty hlavní výsledky nebo hlavní ty milníky té Karviné za ty roky, co se tady buduje, a myslím si, že se na to dívalo strašně spoustu lidí. Jo, já musím říct, že my jsme to tady v našich jako různě dílech komentovali, že se obrovsky líbí, jak se Karviná teďka prezentuje a přesně, že sdílí tu minulost, ale moderní formou, aby proto nakoupila ty mladý. Prostě to se mi hrozně líbí a myslím si, že to je důležitý.
Zeptám se, kdo vlastně byl tehdy v těch letech kolem toho milénia v lize největší rival? Tak v tom českém prostředí to vždycky byl Frýdek Místek Dukla Praha. Jo, to bylo vždycky. No, tam jsme zapomněli, že se hrála i Hilka. Jo, v té době nějak to tam bylo, takže a na tom Slovensku to vždycky bylo těžké hrát. Tam to bylo úplně jedno, kde, jestli jdete do Považské nebo do Bratislavy. Tam to bylo trošku těžší. Asi myslím, že holky by spíš o tom mohly říkat víc té Hilce, co teďka hrajou. Že překračují hranice a prohrávají 5-0, nebo některé říkají i 8, ale to už prostě k té háze nepatří, jo. A možná, že si to Slováci říkají i na druhou stranu. Jo, já na tu dobu doopravdy vzpomínám velmi rád, protože já jsem v té době, dá se říct, začínal, mi bylo nějakých 21 let a já jsem dostával takovou porci zápasu, tak jak v té Evropské lize, nebo v té Champions League, nebo v té Hilce, že mě to jenom pomohlo. Jo, a to je přesně ono, že to, co jsem se já vyhrál za ty 3 roky v Karvine na ty nejvyšší úrovni, tak bych se možná nevyhrál někde v cizině, kdybych odešel už jako 20-letý. Jo, a bylo to pro mě nastartování té kariéry, která dneska ještě pokračuje. Jo. Ano, to vlastně bylo, i díky tomu se dostal do nároďáku, je to tak, protože si tuším debutoval v roce 2001. Ano. Jo. A pak vlastně přišlo první zahraniční angažmá a to bylo Švédsko. Jak se rodilo to první angažmá a odejít ven do ciziny a ještě do Švédska, takže poměrně daleko. No, a já jsem v té době měl půlročního syna. No. Jo, ještě k tomu, který vlastně cestoval se mnou a s mojí manželkou. No, nebylo, ty začátky jsou nikdy nejsou jednoduché. Jo, ale musí se přetrpět a vydržet. Jo, já jsem tam vlastně odjížděl jako kluk z Karvine, kluk ze Slezska, který neuměl žádnou řeč. Jo, ale měl jsem to štěstí, že v tom týmu vlastně působil Martin Mataš, slovenský házenkář, který mi hrozně v těch začátcích pomohl. Uh-huh. A vzpomínám na to angažmá velmi pěkně a dobře, protože to prostředí v tom Švédsku vyloženě pro tu rodinu bylo úžasné. My jsme tam byli strašně spokojení a po házenkářské stance jsem se setkal vlastně s Magnusem Wislanderem, jo, legendou házené, který vlastně v té době ještě působil jako hrající trenér. A to byla pro mě obrovská škola. Jo, i když jsme si jazykově nějak nerozuměli nebo něco, tak než tak prostě ukazoval mi určité věci, jak to vidí on z pohledu obrany, já z pohledu brankáře, co bych měl dělat. Jo, byla to pro mě takový zase kruček dopředu, se připravit na tu kariéru, která mě čekala po tom Švédsku, vlastně ta Bundesliga. A já jsem se vlastně loučil po roce v tom Švédsku druhým místem v lize. Jo, a na to angažmá doopravdy vzpomínám jenom v dobrém a vyloženě tu švédskou cestu považuji za velmi dobrou a přesně jak jsem mluvil, ta křižovatky toho života, že jsem se rozhodl správně. Skvělý rozhodnutí, evidentně. A pak přišel Göppingen, kde jsi strávil 5 let, tuším, je to tak? Ano. Jak na ty, dá se považovat, že to byly ty, nevím, jestli to takhle říct, ale vlastně v Göppingenu, když jsi působil, tak si dostali ocenění vlastně nejlepšího golmana Bundesligy za jeden ročník, tuším, že 2-5 nebo 2-6. Jak obecně na ten Göppingen vzpomínáš a byly to z pohledu třeba té Bundesligy nejlepší leta? Bych to řekl tak, že měl jsem to štěstí, že jsem natrefil na trenéra, který si mě vybral. Jo, který, Velimír Petkovič, který teďka vlastně trénuje ruský národní tým. Jo, a s ním jsem vlastně strávil těch 5 let v Göppingenu a vynikající člověk pro mě,
Hodně mi pomohl. Jo, je taková ta typická jugoslavská škola brankářská, že jsme spolu hodně pracovali na těch trénincích. Jo, a připravoval mě i mentálně. Jo, mě připravoval na to, že prostě já jako brankář musím být v té pozici, abych prostě do toho týmu dokázal dávat ty impulzy. Jo, oni mě potom aj neříkali, někteří si mysleli, že já nejsem Čech, někteří si myslí, že jsem takový spíš Jugoslávec. Jo, a do dneška si to v Göppingenu ti lidi myslí, že nejsem z Česka, ale že jsem z bývalé Jugoslávie. Jo, že jsem prostě chytil takovou tu jejich mentalitu, tu jugoslávskou od té trenéra, že vždycky hlava nahoře, i když si udělal chybu, jo, tak připustit si jenom v té hlavě, ale jenom tu sekundu a myslet, co přijde zase za dalších 15 nebo 20 sekund. A to jsem se doopravdy naučil a byl to pro mě vyloženě velký přínos. A co na Göppingenu jsem miloval nejvíc, tak takový, je to rodinný klub, jo, taková ta rodinná pohoda, že ti kluci drželi hodně při sobě, nebo všichni jsme drželi při sobě, jo, a obrovská základna fanoušku. Jo, že to prostě každý zápas se vítěz, jestli se vyhrálo nebo prohrálo, bylo úplně jedno, prostě dokázala se jak oslavit výhra, tak oslavit prohra. Jo, lidi vás poznávali, lidi tě poznávali na ulici, jo, chodil si na různé setkání s těmi lidmi. Jo, prostě úplně jiná pohoda, takový rodinný klub a vyloženě taky pro moji kariéru jeden z těch nejdůležitějších kroků, které jsem kdy udělal, že jsem šel do toho Göppingenu a beru to jako taky jenom pozitivně. No. Pak přišlo Lemgo, s kterým si dokonce vyhrál pohár EHF, teďka nevím, který rok, 20, jo. No, to je ku podivu, vlastně s Göppingenem jsme byli taky ve finále poháru EHF, jsem byl, a prohráli jsme vlastně v té době s Lemgem, jo, bylo to německé finále a prohráli jsme ho, a potom jsem přestoupil vlastně do Lemga, ale Lemgo beru, že já jsem si chtěl vyzkoušet hrát za tým k evropských kvalit, tak bych to řekl. Uh-huh. Jo, protože v té době Lemgo prostě patřilo do té špičky. Jo, a byl tam vystavený projekt, prostě, že do nějakých 2-3 let prostě by chtěli bojovat o titul. Jo, přišel velký generální sponzor, který doopravdy nasypal do toho neuvěřitelné peníze, nakoupil se supermanšaft. Jo, a dá se říct, že ten projekt, neříkám, že zkrachoval, ale nenaplnil se. Nenaplnil se tím, že tak, jak roste chuť, my jsme první sezonu skončili, myslím, čtvrtí, jo, a šli jsme do té předkvalifikace o Ligu mistrů a nepostoupilo se a sponzor vlastně v té době už jako kdyby začal krátit ty peníze, jo, sice se podařilo vyhrát ten pohár EHF, ale prostě ty cíle v lize se nenaplnily, kdy chtěl prostě hrát o tu medaili. Jo, a do dneška si myslím, že to Lemgo se trošku z toho zpamatovává z té doby, že vznikla tam i nějaká finanční díra, který ještě donedávna nějak spláceli, nebo něco takového, ale už pomaličku zase jdou nahoru a držím samozřejmě v tom palce a jako, když bych to zhodnotil tak trošku narychlo, pro mě to byl taky dobrý tah v kariéře. Je to můj jediný evropský titul, který jsem vyhrál za nějaký tým. Jsem za to strašně vděčný, ale vyzkoušel jsem si jednu věc, že prostě nemám dáno to, abych mohl hrát za špičkový světový tým. To jsem si prostě dokázal připustit a že to prostě není pro mě jako pro typ hráče, který já jsem, to prostě nebyla taková štace, která by mě naplnila. Mm-hmm. Bylo to i tím, já jsem se chtěl vlastně na to zeptat, jak vnímáš tohleto téma, že někam přijde ten sponzor, nakoupí se posily, zajímavý jména, je ambiciozní plán, ale vlastně při prvním zaškobrnutí, což se prostě v tom sportu může samozřejmě stát, tak se začne buď škrtat, anebo se vyvíjí enormní tlak na ty hráče a konec konců na té úplně nejvyšší úrovni vidíme, že spousta peněz valí do PSG, ale nemají ten kýžený titul Ligy mistrů. Jak tohleto téma obecně vnímáš třeba v tom smyslu,
i v rámci této zkušenosti, že tam se chtělo hned ten úspěch. Jo, jo, a to je přesně to, protože ten projekt byl nastavený dobře. Ten projekt byl nastavený velmi dobře, že prostě říkalo se dva, tři, maximálně 4 roky. Ale jak se říká, i s jídlem roste chuť a doopravdy se nám v té první sezóně neuvěřitelně dařilo. My jsme jednu dobu vlastně byli i první, my jsme vedli tu ligu, jo, a jak se nemluvilo o té Champions League, tak se začalo o tom mluvit, potom se začalo mluvit o té medaili a ono se to nepovedlo a prostě lidi nevydrželi. Jo, prostě ty hlavní lidi, kteří měli vydržet, kteří ten projekt si nastavili sami, nevydrželi do poslední chvíle, aby ten projekt nechali dojet. Protože já věřím tomu, že to tam nebylo, to bylo nastavené dobře. Tam bylo tak jak lidma, jo, že ti hráči byli opravdu kvalitní a i to byli všechno charakterově velmi, velmi slušní lidé. Jo. Ale dá se říct, že ti nejdůležitější lidi ho rozbili. Jo, a to je ta obrovská chyba, že když pokud něčemu dám 2, 3, 4 roky, tak bych to měl dodržet a potom můžu říkat, že se to nepovedlo, ale nemůžu chtít za rok zázraky. Ono se to možná stane, jo, že někdo takhle za rok dokáže se vyšvihnout, ale je strašně těžké to udržet. Jo. Jo, já s tebou souhlasím a mám na to podobný názor, že občas je to vidět a nejenom vlastně v házení. Člověk tohle to pozoruje i v jiných sportech a že pak je nějaká bublina, kdy nějaký tým vylítne a pak najednou spadne. A je to škoda, protože ta značka se dost často z toho dostává velmi dlouho. Jo, máš pravdu. Po Lemku přišel a možná vlastně já navážu na to, co ty si povídal, řekněme možná menší klub, a to byl Grossvalstadt, je to tak? Ano. Jak tam si působil 2 roky, viď? Ano. Řekl bych tak, že možná, že to byl jeden z těch jediných zaváhání, které jsem udělal v té kariéře, že jsem šel do Grossvalstadtu, i když zase bych nepotkal ty lidi, které jsem tam potkal. Vyloženě do dneška mám super kontakt s některými lidmi, kteří tam jsou, ale dostal jsem se do týmu, který měl finanční problémy a ta atmosféra doopravdy v některých momentech už nebyla dobrá. Jo, to právě je v tom sportu tak, že ono, povězme si tak, jak to prostě je, že ten tým musí být finančně zajištěný, aby v tom týmu byla pohoda a aby ti hráči se soustředili jenom na to, co mají. Ale v té době se tam začaly řešit věci existenční u některých kluků a prostě šlo to vidět i na tom hřišti, když ten tým nebyl tak špatný, aby prostě hrál na spodku Bundesligy. Ale stalo se a já zase jsem si mohl aspoň vyzkoušet tu druhou stránku toho sportovního života, že ne všechno je růžové a ne všechno je dobré. Jo, tak každá životní lekce určitě člověku něco dá. Zajímavý. Pak přišlo Švýcarsko. Řekl bych možná jiná kultura, pokud se nepletu. Tak jak vzpomínáš vlastně na St. Gallen a působení 3-letý, 4-letý tam? Pro mě jeden z nejdůležitějších kroků v mé kariéře, protože jsem odcházel vlastně z Bundesligy a vyloženě mi to zachránilo kariéru. A to myslím hlavně ze zdravotních důvodů. Protože po těch 9 letech vlastně v Bundeslize jsem doopravdy byl vyřízený. Byl jsem po operaci kolene, byl jsem po operaci třísel. Jo. Mám do dneška vlastně šrouby v prstu a destičku. Jo. A necítil jsem se vůbec dobře. A byl jsem strašně moc vděčný za tu nabídku. V té době vlastně působil hrající trenér, tam byl Honza Filip, který věděl, jak na tom zdravotně jsem a chtěl mi do toho týmu. A šel jsem s tím do té švýcarské ligy, že prostě se musím dostat zdravotně do pořádku. To mi bylo umožněno. Odchytal jsem tam skvělé sezony, dokonce jsme tam vyhráli i více mistra švýcarské ligy. A na to angažmá vzpomínám do teďka velmi, velmi kladně. Opět vynikající vztah s těmi lidmi mám, kteří tam působili v tom vedení
a byli vyloženě smutní z toho, že jsem z toho týmu odešel. Jo, mě nabízeli vlastně 4letou smlouvu plus práci po skončení kariéry, že bych tam mohl zůstat. A já jsem, to měl mít narození nový dárek, který já jsem odmítl. Tak jsem dokonce rozplakal i prezidenta klubu, který se tomu hrozně divil, že proč jsem to odmítl, ale já jsem v té době byl bez rodiny ve Švýcarsku a už jsem se chtěl vrátit domů. Ale strašně, to angažmá mi strašně hodně dalo. Tak jak po té lidské stránce, tak hlavně po té zdravotní a ta životní úroveň, která v tom Švýcarsku je, to je něco neuvěřitelného. A je to jediná země, kde bych si dokázal představit žít, kromě České republiky. Opravdu, no. Jaký jsou ty lidi? Já tam mám jako pár jako známých, kteří tam různě studovali a oni říkali, že ta mentalita je tam vlastně hrozně zvláštní, taková dost konzervativní a že každý ví na každýho všechno. Je to pravda nebo to je jenom tak nějaká zkušenost jenom od pár lidí? Ale mně se strašně na Švýcarsku líbilo to, že každý si všímá, mně se to tak aspoň připadalo, že každý má svoje. Každý má svoji práci, každý si všímá sám sebe, jo, jde po té svoji kariéře. A hlavně, co jsem miloval na Švýcarsku, byl ten doopravdy řád. Jo, tam prostě, co bylo dané, už jestli na úřadech, nebo prostě i v tom klubu, jo, že i podání ruky znamenalo smlouvu. Jo, a prostě ten životní styl, který tam byl, ta čistota, jo, ten klid, oni se snaží, ti Švýcaři, prostě nežít hekticky, nežít nervově, jo, na to, co my jsme třeba tady zvyklí všechno hekticky dělat, jo, tam je to prostě, na to je všechno čas, to má svůj řád, to má svůj postup a tím se oni drží. Je to možná trošku strojové, ale mě to doopravdy tady tomhle vyhovovalo, ten život. A co si můžeme povídat, ta příroda, to je něco neskutečného. No, to můžeme všichni závidět, jo, ty hory, ty jezera, jo. Ale doporučuji všem si tam zajet a prožít aspoň týden ve Švýcarsku, protože načerpá úplně jinou energii. Já jsem tam nebyl a chtěl bych. Zároveň teda vím, že nedoporučuje se tam překračovat rychlost. Že ti seberou auto rovnou, jako prej. No, tak já třeba vím, že jsem přestupoval do Švýcarska, byl jsem na to upozorněný, že i když mám 3letou smlouvu, jako pracovník, kterou jsem dostal, jo, tak povolení nemám na rok. Jo, povolení mám jenom na rok a při sebemenším prostě přešlapu, anebo prostě, že něco provedu, tak nemusí být obnoven. Jo, a to doopravdy se tam trestá a to je to, že když už teda něco uděláš a jsi něčem viník, tak si taky podle toho potrestám. Jo? A proto ty lidi si někteří jsou v tom vychovávání a rozmyslí si některé ty věci dělat, které se bohužel dějí. No. Jo, a to takovýmhle duchu jsem se o tom bavil. Jako zajímavý. Mě by ještě zajímalo z té sportovní stránky, protože ono to Švýcarsko vlastně poměrně dost z našich reprezentantů tam různě působilo. Teďka aktuálně je tam, že jo, Tomáš Kiroch, ale v minulosti tam byl Tomáš Babák, i Filip Jícha, Honza Filip. Jak ta soutěž, protože od nás je trošku vzdálená a myslím si, že nejsem si úplně jistý, jakou znalost, včetně mě samozřejmě, jakou kvalitu to má, ta soutěž? Podle mě má to hodně dobrou kvalitu, ta švýcarská liga, protože ty týmy jsou strašně vyrovnané. Jo? Kdysi to bylo tak, že byl vlastně nejlepší kadet Schauhausen, který to vlastně válcoval tu ligu, ale dneska už to tak není a v každém tom týmu působí 3-4 hodně dobří kvalitní cizinci, doplnění o ty Švýcaři. Jediná nevýhoda té švýcarské ligy je, že není kompletně profesionální. Že prostě dneska jakýkoliv Švýcar, který působí v té švýcarské lize, tak většinou aj pracuje, ale je to dáno tím, že ti Švýcary jsou vychovávání tak, že prostě studovat
a potom hlavně budovat tu kariéru. Od toho jsou od malička vychovávání a na tom to si myslím, že to je jeden z mínusů té ligy. Jo, ale to bohužel nejde změnit, protože ta mentalita je fakt doopravdy úplně jináčí. Ale kvalitativně bych řekl, že je hodně dobrá a právě to je o to, že i to je dobrá štace, myslím si, že pro českého házenkáře, že je to ten stupínek, přijde do toho týmu a ty jako cizinec prostě musíš být nejlepší, musíš být ta vůči osobnost. Jo, ty musíš být na tom hřišti nejlepší, ty musíš odvádět ty nejlepší výkony a všichni tě musí následovat. A to je to, co pro ty kluky, kteří půjdou z té české ligy, tak tuhle cestu bych taky doporučoval, protože tam se to doopravdy naučí. A taky se naučí se řeč, jo, která samozřejmě není úplně jednoduchá, ten Schweizerdeutsch, ale pokud bude mluvit německy, tak se taky domluví. A je to takový stupínek k tomu, aby si mohli zahrát tu vysněnou Bundesligu. A konec konců Tomáš Babák je toho zdárným případem, že to možná udělal jako dost chytře. S tím si hrál s Tomem. S Tomem jsme hráli spolu právě s Angalem. No, přesně. A po Sankt Gallenu přišlo tvoje aktuální působiště a to je Polsko. Ty už si to naznačil, že vlastně za tím rozhodnutím stál asi návrat v podstatě domů a k rodině. Ano, byla to jedna z variant, která prostě byla, že buď se vrátím do České ligy, anebo zkusím ještě zahraniční polské angažma, díky tomu, že to mám nějakých 60 kilometrů z Karviné, tak jsem velmi rád, že se to povedlo. Nebylo to jednoduché přesvědčit vedení toho týmu Zábře, aby mě angažovali. Jo. Uh-huh. Ale do dneška toho nelitují a vidí to jako velmi dobré a rozumné řešení, které udělali. A z tvojí strany spokojenost, koukal jsem, že aktuálně jste na čtvrtém místě. Jo, tak můžeme si říct, že to čtvrté místo je vlastně jako kdyby druhé, protože v polské lize tým jako je Kielce a Wisla Płock prostě bez konkurence, když teďka je trošku roste konkurence Pulavy. A my se furt držíme kolem od toho pátého do toho třetího místa, kdy vlastně minulý rok jsme skončili třetí a splnili jsme ty cíle, které jsme měli. A já to považuji pro mě taky jako dobré angažmá. Já tam mám takovou pozici vyloženě, kterou teďka praktikuju v tom národním týmu, že jsem taková pravá ruka vlastně toho trenéra. Jo, starám se o ty brankáře tam, mám strašnou radost, že se zase mě podařilo vychovat dalšího brankáře, který možná za pár let bude patřit do té špičky. Jo, už pracuji vlastně s tím rok a půl, vyloženě už dneska on chytá víc než já. Jo, a to, tam je prostě, to mě nejvíc těší, mě právě baví ta práce s těmi mladými brankáři. A chci v tady téhle kariéře pokračovat a předávat ty zkušenosti, které jsem nabral za posledních 20 let té kariéry. Jsi mi to úplně vzal, tu otázku, kde jsem se nadechoval už, jestli to je něco, co v budoucnu vlastně bude až někdy daleko skončíš s aktivní golmanskou kariérou, jestli tohle to bude ta cesta vlastně. Je to cesta, kterou jsem si úplně nalajnoval. Mám to naplánované, že příští sezóna bude pro mě poslední, v zahraničí určitě. Mm-hmm. No, a chtěl bych se vydat tou cestou, že prostě bych chtěl udělat další generaci, nebo vychovat další generaci brankářů pro Českou republiku, pro národní tým, protože vím, že nás tam Bota trošku bude tlačit, nebo tlačí, že těch kluků nemáme dost. Jo, neříkám, že nemáme dobré brankáře, máme dobré brankáře, i v té lize vidím pár dobrých kluků, kteří by mohli postupem času nakročit do té reprezentace, ale nebudou to mít úplně jednoduché, protože není to takové až úplně tak z té české ligy, aby mohli hrát za ten, nebo chytat za ten nároďák, není to jednoduché, potřebují tu evropskou konfrontaci těch týmů a vyloženě
když už teda se objeví něco v zahraničí, tak by doporučovali do zahraničí. Mm-hmm. Já tady možná poprosím, já bych se na to zeptal sám, ale tuším, že tu otázku jsme dostali od někoho z vás, ať už z YouTube nebo z Instagramu. A poprosil bych Davida, ta, která se týká vlastně potenciálního návratu zpět do Čech. Tuším, že jedna taková otázka tam je. Od Honzy Kuliga. Martina, a co Karviná? Dáš si tam ještě na závěr kariéry sezónu? Je těžká to otázka. Není to vůbec žádná těžká otázka, to není. Tady tohle, dá se říct, že s klukama z Karviné to řešíme každou sezónu. Jo, už to bylo víceméně na spadnutí, ale přišla ta korona a není to úplně tak jednoduché. Já bych se toho nebal, jo, že bych se ještě na rok vrátil do Česka, ale je to taky podmíněno mojím zdravotním stavem, který není úplně optimální. Jo, nebudeme si fakt nalhávat. Už jsem se zase díval do občanky na tom datum narození a nevypadalo to úplně ideálně. Ale pokud budu zdravý, pokud budu mít hlavně tu energii a budu vědět, že tomu týmu můžu něco dát, tak se tomu bránit nebudu. Jo, vyloženě s klukama z Karviné, s vedením o tom bavíme a počkejme si teďka dohraju ještě jednu sezonu v Polsku a uvidíme, co bude. No, určitě věřím, že budu mluvit za všechny, že fanoušky, že dát si sezonu tady v Čechách, že určitě by široká házenkářská veřejnost toho byla nadšená tě vidět. A k té občance, nevím, jestli jsi zaznamenal, teďka v týdnu vlastně končil kariéru náš veleúspěšný biatlonista Ondra Moravec. Vím. A jemu vzkazovali různý sportovní celebrity jako prostě přání a poděkování a tak. A poslední mu vzkazoval Jarda Jágr. A ten mu jako říkal, počkej, jak jako končíš? Jako teď? Jako už? Tak já si myslím, že Jarda Jágr by ti řekl něco podobného, že ještě ta občanka, že tam je velký prostor. Jo, ale Jarda Jágr je jenom jeden. No a počkej, my máme tebe vházený. Jako. Jo, Jardu máme v hokeji a tebe máme vházený. Jo, říkám, nebudu se tomu bránit, ale musí mi to dávat smysl. Musí mi to dávat smysl a v jaké podobě to je. Jo, já už doopravdy spíš se vidím v tom, než abych byl tím mentorem spíš, anebo tím učitelem těch nadějí házenkářských v brance, kterým bych předal tu svoji zkušenost, kterou jsem nabral za tu kariéru. Rozumím. Ale říkám, pokud budu mít chuť a sílu, tak se v České lize určitě ještě objevím a můžu teda slíbit fanouškům Karviné, že jedině v karvínském drezu. OK, tak to myslím, že srdce karvínských plesá teďka, že mají tu naději tě ještě vidět v tom dresu. A konec konců jenom karvínských. OK. Chtěl bych se trošku popovídat vlastně, a ono o tom nad tím bychom mohli strávit velký hodiny, a to je tvoje zkušenosti a tvoje zážitky, úspěchy s českým národním týmem, kdy už jsme zmínili vlastně, že debut je, teď jsem to tady našel, 6. ledna 2001, to znamená, že že už to chvilku je. Spočetl jsem, že jsi absolvoval 11 turnajů. A zajímalo by mě, určitě nechci procházet všechny, ale zajímalo by mě, jestli nějaký byl nebo je pro tebe specifický, vzpomínáš na něj třeba nějak zvlášť, ať už kvůli tomu, že to třeba byl ten první, nebo že se udělal nějaký úspěch z pohledu český házený. Který ten turnaj pro tebe, nebo byl zvláštní i z pohledu třeba pořadatelského místa? Pro mě jeden z nejdůležitějších turnajů byl ten první, to mistrovství světa vlastně ve Francii. Jo, když jsem tam jel jako brankář číslo 3, jako vlastně říct, že učit se, a dokázal jsem se probojovat až na pozici vlastně prvního golmana během toho turnaje.
když ten turnaj neskončil úplně kladně pro nás, nepostupili jsme, myslím, ze skupiny, pokud si vzpomínám, tak to, pro mě to byla prostě začátek té reprezentační kariéry a hned na mistrovství světa ve Francii. Jo, to byl takový milník a už tam jsem si vlastně uvěřil to, že můžu hrát i proti těm nejlepším. Jo, že jsem už chytal proti Islandu, chytal jsem proti, myslím, že jsme hráli s Egyptem a ještě jeden zápas. Jo, a vyloženě jsem si odzkoušel, že to, že chytám v Karviné, neznamená, že nemůžu chytat i na té světové úrovni. A dalo mi to takové sebevědomí, jo, do budoucna. Ale vyloženě asi ten jeden z těch milníků těch turnajů bylo pro mě Slovinsko, mistrovství Evropy ve Slovinsku. Myslím, že 2004 to bylo. Teďka nechci kecat. Mm-hmm. Myslím, že to bylo 2004. 2004 si myslím. No. 2004. Tak tam právě bylo to, že my jsme hráli zápas Francii a my jsme tu Francii porazili. Jo. A tam si mi právě všiml budoucí trenér Göppingenu Velimír Petkovič. A na ten poput vlastně toho zápasu mě on začal sledovat, jak jsem potom chytal vlastně ve Švédsku. A díky tomu on si mě vybral do toho Göppingenu jako číslo jedna brankáře. Jo, takže to byl pro mě taky velmi důležitý turnaj, který vlastně mě nakopl do té Bundesligy, že možná, že kdybych na tom turnaji nestartoval, tak bych se do té Bundesligy nedostal. Jo, že i to štěstí v životě nebo v té kariéře prostě musí být. A chytil jsem to za pačesy a vlastně jsem se prosadil i v té Bundeslize. No a všechny ty turnaje, každý ten turnaj měl něco do sebe, buď jestli to skončilo i zklamáním, anebo i tím, že jsme tam něco uhráli. Ale samozřejmě ten nejlepší turnaj, který jsem já zažil za národní tým, tak byl v Chorvatsku. Jo, to bylo to nejlepší vlastně, co, a i myslím, že po házenkářské stránce, co jsme tam předvedli, a i po tom týmovosti, tam se sešlo několik věcí, které se nikdy nesešly. A možná, že jsme v té době ještě před tím pár roku tomu měli třeba i ten lepší tým, jo, že jsme měli, my jsme měli hráče v nějakých těch letech prostě postavený jenom na hráče z ciziny, jo, že všichni ti hráči hrali Bundesligu nebo ve Francii, jo, ale nikdy se nesešla prostě ta forma třeba tak, těch hráčů, že bychom dokázali prostě udělat tu díru do světa a to se nám povedlo až podle mě až velmi nečekaně v tom Chorvatsku a na to budu vzpomínat celý život, protože my jsme po prvním zápase vlastně jeli domů. My jsme byli úplně dole. Jo, my jsme byli dole, to bylo až neuvěřitelné, jak nás nakoplo potom, my jsme o 16 prohráli a my jsme dokázali za dva dny porazit Dány. Jo, v Dány. Možná, a to byl ten nejdůležitější zápas podle mě toho turnaje, protože ten tým si začal věřit, že najednou můžeme porazit každého. A doopravdy, do konce toho turnaje, my jsme s každým hráli vyrovnaný zápas, že jsme doopravdy s každým mohli vyhrát a i prohrát. Jo? Možná, že kdyby se sešlo úplně, ale to už bychom možná chtěli moc, tak my jsme mohli uhrát i medaily. Jo? Ale to už by asi nebylo to spravedlivé, které mělo být. To byl asi ten maxim, bylo to maximum, které jsme mohli na tom turnaji zahrát. A myslím si, že to nakoplo i hodně lidí v té kariéře, těch mladých kluků, kteří tam bylo, tak tam byly spousta. Jo? A i ta odezva těch lidí, jo, z toho házenkářského prostředí byla úžasná, že se to potom třeba doopravdy, to říká, každý nedokázalo mediálně prodat, to už my jsme prostě nemohli dokázat. Ale to mělo na starosti jiní lidi. Ale já doufám, že do budoucna se něco takového bude opakovat a že to zažijou další generace. Jo, a to bylo, já už jsem to tady vlastně víckrát probíral, tohle mistrovství bylo neuvěřitelný. Přesně ten zápas s Dánama, který to posléze vyhráli, jestli... Nebo ne? Ježiš, teď jsem se do toho sám zamotal, ale vlastně s Dánama takhle minimálně v plný sestavě. A pak, že jo, pak ta koncovka s Makedonií, kdy Tomáš Mrkva chytil tu sedmičku. Přesně, to byl jeden z... To jsou všechno, všechny ty zápasy měly svoje klíčové momenty na sérii závěru, jo, když si vememe. Všechno se odehrávalo až závěru a kdyby se doopravdy dokázali
dokázali držet ten standard až do konce, kdy jsme vlastně i o to 5. 6. sice prohráli s chorvatským domácím týmem, ale v té době vlastně Chorvati byli našlapaní. Jo, a pro ně to byl neúspěch. Pro ně to byl vlastně neúspěch, nějaké 5. místo, ale pro nás 6. prostě byl zopakování nějakého historického úspěchu, který byl kdysi. No a tak věřme, jak jsi říkal, věřme a přejme si, že podobný úspěch a nejlepší zažijou i ty budoucí nebo ta nastupující generace třeba teďka. Mě by zajímalo vlastně z pohledu možná jako golmanská otázka, jak třeba na těch mistrovstvích se a jestli se třeba připravuješ speciálně, když přijde zápas s Dánskem, tak jak věnuješ, pokud přípravu třeba na Mikkela Hansena? No, je to těžké. A jestli to jde? Jo, jde to, samozřejmě, jde se na tady toho hráče, na tady takového hráče takových kvalit připravit, protože to není to zase bůh, jo, je to přece jenom člověk, i když házenkářský bůh to je, samozřejmě, ale musím říct, že i v tom zápase, kdy jsme vlastně v tom Chorvatsku hráli, tak zrovna nepatřil mezi těm nejlepším hráčům, jo, že on má i výkyvy v té své výkonnosti, že on dokáže zahrát 10 zápasů dobře a jeden třeba špatně. A to, měli jsme výhodu, že v tom zápase, kdy jsme hráli my jsme hráli možná nad svoje hranice možností v tom zápase a oni hráli pod svoje kvality. Jo? A musíme si říct taky to, že my jsme je porazili, ale nevěřím tomu, že bychom je potom po dalších 10 zápasů zase porazili. Jo, to vlastně. A oni se sami tomu divili, že možná s náma dokázali prohrát, ale my jsme doopravdy v tom zápase byli lepší. Doopravdy jsme v tom zápase byli lepší. Ale když se ptáme na tu přípravu, to mě drží celou kariéru. Já se připravuju doopravdy, já je mi úplně jedno, jestli hraju polskou ligu, nebo německou, nebo švýcarskou, jo, nebo českou. Vždycky jsem se na každý zápas dokázal připravit. Vždycky si najdu čas, prostě ty 2 hodinky, jo, udělám si analýzu těch střelců a je to základ toho, abych se dokázal na ten zápas připravit a abych měl ten základ k tomu, abych mohl odvést dobrý výkon. A tohle dělají všichni brankáři, si myslím, na světové úrovni, kteří jsou, že mají zanalyzované veškeré střelce a měli by se to učit i ty kluci v české lize. Já doufám, že je to někdo učí. No, my jsme to teďka probírali v národním týmu vlastně s Mizerkou ze Zubří jsme to probírali, a tak jsem ukazoval svůj model, jaký on má model, jo, a myslím si, že si o toho hodně vzal a může toho jenom využít. Ale patří to k tomu být úspěšným, prostě na každý zápas se připravit. Jasný. Je někdo, by mě zajímalo, jo, a jestli někdo na té, řekněme, mezinárodní úrovni z té poslední doby, někdo, kdo tě třeba jako trápil ve smyslu, jeden, třeba, nevím, napadá mě teďka rychle jako Kirill Lazarov, nebo já nevím, třeba právě ten Mikkel, když jsme zmiňovali, že se mu nedařilo. Je někdo, kdo se ti třeba vyloženě špatně chytal z těchto těch velkých hvězd národních týmů? Nebo to tak nemáš? Nebo prostě... Nemám to tam. Nikdy jsem to tak neměl, protože jsem si ty hráče vyloženě nastudoval a nevím, se 70% se to vždycky potvrdilo, jo, že mají svůj zažitý styl střelby. Samozřejmě jde o to taky o tom, z jaké pozice, jo, jestli vám pomůže, jestli ti pomůže obrana, jestli ti nepomůže, jestli střílí v 5. minutě za začátku zápasu, anebo hraje celých 60 minut, je to v posledních 2 minutách. Jo, tam je strašně hodně fakturů, ale je pravda, že třeba mě vyloženě nejvíc problémy dělali vždycky leváci. Jo, to mám vystudované za svoji kariéru, že prostě ty levoruký hráči díky té svoji koordinaci, kterou mají, anebo že těch leváků je prostě tak málo, že na tom tréninku se na to nedokážeš tak připravit, tak mě dělalo vždycky nejvíc problém levorucí hráči.
Zajímavý. A z druhé strany, třeba existuje jako tým, nebo nějaký jednotlivec, nebo možná tým, na kterého si věříš, prostě řekneš tyhle ty já umím prostě. Nezávisle na té přípravě, kterou si jako uděláš jako poctivě, ale takový jako... to, ty prostě já umím. Je to zajímavá otázka, že v každé té lize, co jsem já působil, tak vždycky jsem měl nějaký ten mančaft prostě oblíbený. Že jsem věděl, že prostě v tom mančaftu budu výborný. Jo, v každé té lize se to nějak setkalo, že to tak asi, že to tak bylo. Jo, a třeba já, když to řeknu takhle spíš z národní, v národním, proti národnímu týmu, když jsme hrali Češi proti někomu, tak mě vždycky nejvíc vyhovovali Balkánci. Je to možná tím, že jsem prošel tou jugoslavskou školou od toho Velimíra Petkoviče. Jo, že mě nedělali problémy Srbové, mě nedělali problémy Makedonci, mě nedělali problémy Bosňáci. Jo, a že v těch zápasech se většinou, neříkám, že to bylo vždycky, ale většinou prostě předvedl svůj standard anebo nadstandard. Jo, ale je to možná tím, že jsem prošel tu jugoslavskou školu. To mě vede k otázce, jak na tebe působí vlastně fanoušci a takový to, že jo, ty jsi působil v Bundeslize, kam chodí, že jo, tisíce fanoušků a tak dále, ale v národním týmu jste hráli různě po Evropě a ty atmosféry, ne, třeba právě proč zmiňuji ten Balkán, ne vždy jsou třeba přátelský a vyloženě vždycky se říkalo makedonské peklo, že jo, a tak dále. Je to něco, co na tebe má nějaký vliv, ať už jedním nebo druhým směrem, nebo prostě seš ve svojí bublině, ve svém výkonu a je tohle jedno? No, je to postupem asi toho věku. Já si pamatuju, že když jsem přicházel do Bundesligy, tak mi bylo hodně vytýkáno, že nežiju s těmi fanoušky, že neukazuju gesta, jo, a tak dále, ale já jsem vždycky tvrdil prostě, že se chci soustředit na ten výkon a co je kolem mě nezajímá. Jo, a to jsem se držel hodně dlouhou dobu, ale postupem to, jak ten věk jde, jak věk pokračuje, jak ta kariéra pokračuje, tak jsem se potom do toho nechal vyloženě vtáhnout, jo, do těch lidí, k těm fanouškům. A myslím si, že to byla možná moje jedna z chyb, které jsem možná takhle udělal, protože takhle se dokážou ti hráči daleko víc prodat. Jo, že i když se vám třeba nedaří, tak i to gesto, když uděláte na toho fanouška, když uděláte potom něco dobře, tak mu to udělá radost. Jo? A to je možná to, co jsem se naučil doteďka. Neříkám, že nežiju s těmi fanoušky, ale neumím to tak prodat. Neumím sám sebe tak prodat, jak se umí někteří hráči prodat jak na sociálních sítích, tak nebo v té hře. Jako golman mě napadá třeba Silvio Heinefetter, ten se prodává až za rok. Ale zase on to třeba potřebuje k tomu svému výkonu, protože on je ten typ, jo? On je ten typ člověka, který ho jde vidět všude. Jo? To je jedno, jestli je na hřišti nebo je na ulici. On to prostě má rád, tu pozornost, a on kdyby tohle nedělal, tak by nebyl dobrý brankář. Jo? Zase jde vyloženě o tu povahu, co ten golman nebo ten hráč má rád. Jo? Jsou hráči, kteří vyloženě potřebují, aby se o nich mluvilo. Jsou vyloženě hráči, kteří zase mají rádi svůj klid, kteří se chcou soustředit sami na sebe. Jo? A to je úplně jedno, jaká pozice to je. A znám spoustu hráčů, které to dokáže aj rozhodit před zápasem. Jo? Když se jim náhodou stane něco jiného, jo, že si třeba veme jiné ponožky nebo něco. Jsou takový hodně hráči, kteří jsou hodně pověrčiví a doopravdy potom je velmi těžké, aby se do té hry dostali, když nejsou v úplném dobrém rozpoložení. Předpokládám, že tebe taková věc nerozhodí, ale máš třeba nějaký rituál, něco, co děláš před každým zápasem stejně? Mýval jsem hodně rituálu, mýval jsem hodně rituálu, ale už jsem jí hodně opustil. Jediný rituál, který mám, tak je ten, že mám svoje oblíbené spodní prádlo, které musím mít na každý zápas. Zajímavý. A Stáňa Kašpárek se mi vždycky směje.
A je nějaký, jak to říct, je už nějak vypadá, kolik let má tohle to spodní prádlo? To už ani já sám nevím, ale je to to nejlepší, co je. Jo, tak věřím. Jako. Je teda, říkal jsem takovou tu, že až se to rozpadne, tak skončím. Jo, no tak to ještě, to sakra musí držet. Ale je pravda, že já jsem jednu sezónu, kterou jako kdysi prostě 7 let zpátky se mi jako dařilo u nás v první lize, tak jsem měl jako těch rituálů spousta a přesně jsem měl jako ty legíny, byly ještě bílý, ale už jsem je měl jako děravý a měl jsem je děravý ze zádu. A kluci všichni, ty vole, už to prosím tě vyhoď, já hele nemůžu, to má prostě dobrou karmu, to prostě musím donosit, než to spadne ze mě. Takže chápu, hele, chápu to. No, a to má to spoustu hráčů, jo, ale samozřejmě těch věcí je víc, jo, a pokud, vždycky je otázka ta, jestli se dokáže smířit i s tím, že třeba se s tou věcí může něco stát, anebo že to udělá jinak, jo, a tam se potom pozná i ta velikost toho hráče, že přece jenom i v té nepohodě, když je někdo v nepohodě a dokáže předvést dobrý výkon, se pozná jakýsi hráč. Když jsme nakousli, řekněme, tu psychickou část, tak jisto jistě je souboj jako golman, hráč na sedmičce do nějaký míry i o psychologii. Vnímáš to tak a pracuješ s tím třeba, nebo vlastně vůbec takový to, že některý golmani vylezou za tu čtyřku, nebo dělají nějaký divný pohyby, nebo podají balon tak, jak by úplně neměli. Jak tohle to ty vnímáš ze své pozice? Tenhle ten boj jako psychologický. Jo, tak vyloženě jsou typy golmanů, tak jak říkáš, že provokujou a oni prostě toho hráče chcou, aby odešel ze své komfortní zóny, aby se soustředil na něco jiného. Já třeba ten typ úplně takhle nejsem. Já se snažím prostě, aby na mě šlo vidět, že jsem v pohodě. Jo, aby ten hráč třeba začal přemýšlet, ty bláho, nemám náhodou změnit svoji oblíbenou střelu, anebo ví to, že tam házím nebo neházím. Jo, je to takový spíš boj, jak říkáš ty, nějaký psychologický nebo něco, ale já vždycky se snažím na toho hráče dívat a hlavně se mu dívám na tu ruku. Jo, z té ruky se dá doopravdy hodně, hodně poznat a třeba vyloženě jsou typy hráčů, kteří se na brankáře nedívají. Jo, kteří chytou balón a snaží se, dávají hlavu dolů a vyloženě se nechcou nechat znervoznit. Jo, je to už takový trošku náznak toho, že z něčeho má strach, jo, anebo že právě se nechce nechat vyvést míry. Jo, že se mu už to třeba někdy v minulosti stalo a on teďka se chce soustředit jenom na tu věc, aby dal tu branku. Ale co já vím, tak i ti hráči, kteří hází ty sedmičky, tak se připravují na ty brankáře. Jo, taky ví, kde určitě dělají určité figury, jo, anebo kde prostě je ta slabina. A tak, jak my se golmani připravujeme na hráči, tak by ty hráči se měli připravovat na brankáře, aby to bylo pade na pade a se tam potom ukáže, kdo v té chvíli je lepší. No. Jo, no, mně přesně tohle z toho přijdou pak takový šachy, že ty víš, kam hází ty tři, řekněme, největší varianty, když nebo ty první, ty začátky. A stejně tak on si nakouká toho golmana, přijde mi to takový jako fakt zajímavý souboj na té nejvyšší úrovni, že to ty lidi mají načtený. OK. Máme za sebou hodinu 30:38 a domlouvali jsme se, že zhruba kolem hodinky 40. Tak já bych možná, pokud souhlasíš, tak já bych přišel na otázky, které tuším, že máme 4 nebo 5 v režii, tak bych k ním přistoupil. Tak, otázka od Tomáše Zápotočního. Měl jste někdy chvíli, kdy jste chtěl skončit s házenou kvůli lepší konkurenci v rámci svého týmu? Teď nevím, ještě poprosím tu otázku Davida, aby tam zůstala. Jo, tak možná tu první část, pojďme odpovědět, jestli jsi někdy měl v hlavě konec kariéry. Jo, tak těch konců kariéry jsem měl doopravdy už mnoho.
Jo, to už vždycky po každém těžkém zranění, které jsem měl, tak vždycky jsem se rozmýšlel, jestli se ještě dokážu vrátit. Jo, dokážu vrátit do té vrcholového sportu a hlavně v jaké formě. Jo, jestli to bude stát za to, nebo nebude. Ale vždycky mě v tom pomohla obrovsky ta moje rodina, kterou mám, to zázemí, které mám, a mám prostě vynikající manželku, mám dvě zdravé děti, hodné děti, a jsem na ně pyšný, a to mě vždycky dokázalo pomoct, jo? Že i ta rodina za mnou stála, a to je i pro toho sportovce, nebo to je vlastně pro každého člověka, který dělá cokoliv, je strašně důležité. Rodinné zázemí je start k tomu, abyste byl úspěšný, to si myslím já, a myslím si to podle mě všichni, jo. Ale nikdy jsem nechtěl skončit s házenou kvůli někomu, že by byl někdo lepší. Jo, tak tu otázku teda chápu já. A jo, to k tomu patří. To k tomu patří. My ještě vlastně máme brankáři úplně jiný vztah než ti hráči. Jo. My v té brance je přece jenom ta konkurence úplně jiná, ale díky tomu, že se dokážeme doplňovat, a já jsem vždycky takový vztah měl, bylo to úplně jedno, v jakém jsem byl týmu nebo v jakékoliv zemi, kde jsem hrál. A vždycky jsme byli naladěni tak, oba dva, že jsme přáli tomu druhému a hlavně jsme chtěli pomoct tomu týmu, protože bez nás, jako bez golmanů, se ten tým mohl stavět na hlavu a nemusel vyhrát ten zápas. A nemá nic společného, si myslím, v kolektivním sportu nějaká závist, nebo že je někdo lepší. Naopak, když je někdo lepší, tak bych se měl snažit o to, abych byl já lepší. Jo? O tom je vyloženě ten sport. Souhlas. OK, děkuju za odpověď. Davide, poprosím další otázku. Tak, Osky 7373, to je z Instagramu. Je dle vašeho názoru možný návrat trenérů Filipa a Kubeše k mužské reprezentaci? Vyloženě si myslím, že ten... že se v reprezentaci určitě můžou vrátit. Pokud já vím, tak pan Tetík má smlouvu do konce kvalifikace a potom se bude jednat dál o novém působení dalších trenérů, nebo kdo, jestli bude vypsané nějaké výběrové řízení nebo nebude, to je vyloženě asi na těch lidech, co mají tu kompetenci, ale já si myslím, že kluci odvedli velmi skvělou práci pro národní tým a pro českou házenou. A já bych se toho vůbec nebránil, aby se vrátili jako trenéři k reprezentaci. Oni mají svoje kvality a nevidím v tom vůbec žádný problém. Ale nezáleží to na mě. OK, děkuju za odpověď. Poprosím další otázku. Tak. Pavel Novák, scházíte se s klukama z úspěšných let 2000 a výše? Máte nějaký srazy nebo? To by asi myslí z Karvine, že? S klukama. Ano, z Karvine, ano. Určitě, no. Tak vyloženě nějaké srazy nemáme. Myslím si, že nedávno něco bylo v Karvine ještě před koronou, že nějaký sraz tam proběhl, ale myslím si, že to bylo starší hráčů, kteří působili roky předtím, ale my kluci taková ta kostra, jako je třeba Miša Bruna, Tomáš Hájnc, já jsem byl, tak my se vydáme, ještě kdysi jsme mohli spolu chodit na kávu, dneska už ne, no ale voláme si třeba, jo, nebo píšeme, a když třeba Renda Vašek přijel z Německa, tak jsme se setkali. Jo, Venca Lanča ze Švýcarska, když ten vlastně už tam nepůsobil v tom týmu, ale kontakt s klukama máme a vzpomínám na ně ve velmi dobrém. OK, děkuju. Tak jo, tuším, že ještě teďka mi přišlo, že máme dvě otázky, tak poprosím další. Johnny Zamar se ptá, vzpomínáš rád na zápasy na asfaltu či tartanu v Žácích? Ano. To byly moje začátky. Vzpomínám na to rád a já bych to dneska třeba doporučoval taky dětem, aby si to zkusili. Na tom není nic špatného. Nemusí být jenom dneska v hale. Ne? Můžou hrát i venku. Vyloženě by jim to možná některým prospělo. Já si taky ještě pamatuju zápasy na Škváře,
a když jako takový kameny jsme z kolen jsme si vytahovali prostě. A, no, mělo to svoje kouzlo, jako dobře, jako možná po sportovní stránce to moc nepřidalo, ale mělo to svoje kouzlo, že prostě i v takových podmínkách se dá hrát nebo trénovat. A já jsem si tím prošel a v tom dětství to byla obrovská škola pro mě. OK. Tuším, že poslední otázka. Od Libora Kuliga, ale Galoš, nechceš přijet, napadalo půl metru prašenu. Ježko, jak bych rád přijel. Jak bych rád jel do Alp a zaližovat si, ale bohužel nejde to a začala sezóna, takže necháme to na konec roku, třeba se to podaří. Tak snad. Martine, moc díky, máme za sebou hodinu 45, moc jsem si to užil. Zajímavý povídání. Stejně tak jako vždy bych ti dal prostor na nějaký závěrečný slovo, co by si chtěl vzkázat fanouškům, možná budoucím golmanům nebo vycházejícím hvězdám golmanským. Máš prostor pro jakýkoliv vzkaz dej si rád. Tak já bych chtěl všem hlavně popřát to, že jednou tady tato doba skončí, která je těžká pro všechny, jak pro děti, tak pro sportovce, kteří teda třeba nemají to štěstí, jsou profesionály, jednou skončí a aby se všichni těšili na ten sport, nemusí to být jenom házená, může to být jakýkoliv, aby se vrátili na ty polubovky nebo na ty hřiště a aby všichni viděli to světlo na tom konci tunelu, že někde je. Mm-hmm. A to bych chtěl taky moc poděkovat za to, nebo vám oběma, nebo celému tvému týmu, který tam máš, za to, jak dobrou práci odvádíte a doufám, že v tom budete jenom pokračovat a budete mít skvělé hosty. Díky moc. Pro nás krásný slova, musím říct a ještě jednou. A pro mě to bylo nějakým způsobem i splněný sen tohle, takže za to opravdu díky moc. Díky za všechno, co jsi už pro handbal dokázal a co ještě pro handbal děláš a jistě budeš pokračovat, jak jsi zmínil, takže díky patří tobě a za nás můžu říct, že my budeme pokračovat v tom, co my tady zvládáme, tak jistě. A baví nás to a hosti jako ty, tak to je úplně pro nás dokonalý. Tak jo, já moc děkuju. Martine, hezký večer, měj se fajn a těším se zase brzy. Třeba na viděnou někdy, určitě. Snad. Měj se krásně, čau. Taky. Dobrou.